Dobrý den, vítejte, já ježišuji hlas, ministr René Kubuček, jsem s pastorem Mirek s Božilem. A dneska chceme sdělit s vámi jako na další program o pokora. Mirko, my jsme bavili ohledně moudrost a moudrost je souvisí s pokorou. Nemůže mít moudrost bez pokora, že? Tak, ano. A já bych rád hned jedl do písma. A pojďme do přísloví 11. kapitola o 2. verš a budeme mluvit, zase se týká moudrost, ale to je podstatná věc, jak budeme vidět, jak je moudrost, počím je tak boží moudrost, aby jsme byli pokorní, nebo aby byli pokorní, aby získali moudrost. Co máš ty? Za spupností přichází hanba, kdežto s umírněnými je moudrost. Čili s umírněnými, s pokornými je moudrost. Tak, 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 to je ono, to je ono. Co znamená, Mirko, zpátky, já věřím tomu, pro každého z nás je strašně důležité, aby jsme měli takovou tu pokoru, aby my můžeme přijímat milost od Pána, aby získal mi jeho moudrost. A pojďme na ten, potom na ten verš z toho... Nebo víš co, rovným půjdeme tam, protože to je důležitá věc. Půjdeme do přísloví 9. kapitola o verš 10, 11. Počátek moudrosti je bázeň před Hospodinem, poznání svatého je rozumnost. Neboť skrze mne se rozmnoží tvé dny a přibude ti let života. Tak, tak, tak. To znamená, my budeme mít ten čas, aby my budeme mluvit o ten vážen Hospodina, úcta Hospodina. Ale co je důležitá věc, je, já to vidím z Božího písma, jak je to, spojené všechno tyto dohromady. Úcta Hospodina, bázen Hospodina, pokora a moudrost. Všechno spojené dohromady. Ale chci si zeptat jedna věc. Máte na ten verši, že to četli, to tam... Co to znamená, aby by člověk byl pokorný? Pokorný, když se poddá Bohu, když se svěří jeho vedení, když bude spoléhat na Boha, když bude důvěřovat Bohu. Ano. Když bude prostě říct, Pane, tady jsem, očekávám na tebe, nebude předbíhat, protože ten verš, který jsme četli předtím, ten kolik to byl, 11? Je 11.2. 11.2 říká, když přijde domýšlivost, přijde i hanba, s pokorným je však moudrost. A tam je to důležité toto, že vlastně s pokorným, s tím, kteří hledají Boha, ti, kteří očekávají na Boha, ti, kteří srdcem volají k Bohu, tak prostě tam přichází moudrost. Mm-hmm. Těm přichází moudrost. Ale tam je důležité, ten verš začíná tím, že když přijde domýšlivost, když přijde pýcha, tak. Pýcha je vlastně ta, která způsobuje, že ten člověk vlastně není pokorný. Tak, protože pýcha je sám sebe. Já sám, já. Já. To je sám sebe, sebestřednost, že jo, když tak. To řekneme jinak. Tak. A to je prostě, tím to začíná. Ale já jsem měl, nebo jsem dostal na mysl trošku jiný verš. Já jsem dostal na mysl verš 22.4. Protože my se bavíme o tom, ano, že pokora bázeň Hospodina. Tak, pokora bázeň Hospodina, a tam je důležitá jedna věc. Důsledkem pokory a bázně před Hospodinem je bohatství, sláva a život. Tak. A to je důležité, my jsme se o tom bavili minule, že já to vnímám tak, že jestliže člověk očekává a modlí se za moudrost, tak pokud není pokorný, tak. Nikdy tu moudrost nedostane. Je to tak. Ale Boží slovo říká, že pokora provázená bázní přináší co? Přináší moudrost. Když tam není pokora a bázeň, nemůže být moudrost. A víš co, pamatujte si na ten verš, je to napsáno v 1. Jan 2. kapitole, myslím, od verš 15-16, je napsáno požadavky tělo a oči a pýcha života. Láska otcově není v nich, že? A já jsem to, pamatuji si, když já jsem to četl toto, já říkám, čověče, to je většinou lidé, a i mezi křesťanem dneska, víš, požadavky těla, víš, padalo do nějaké žík, nebo chci furt bavit z toho tam, žádat jí oči, furt vidí nějaké věcech, anebo svoje pícha.
A byl tam Boží láska, není k tobě, není k sobě. A já jsem říkal, to je trošku silné. Víš? A víš proč? Protože já věřím tomu, ten věc, který nenávidí Boha, je pícha. Amen. Víš? A tam pícha je zlý. Ďábel padal, vůli píše. Víš? A co on ukázal? On postaví proti Boha. Zvel vzal třetinu a anděl říká, pojď se mnou, tady nás nebaví, já budu Bůh. A kdo je Bůh z tohoto světa dneska? Ďábel. Ďábel. Víš, to je Efeským 2.2. A my to vidíme dneska, pícha, on se používal, ten stejný starý zbraň se používal on v nebe, aby podvádět lidi dneska, aby byli pyšní. Říká, ty dostaneš, ty budeš jenom stát takto, řekni tvůj názor. Víš, co máš v hlavě. A zas, no, ty jsi takový a makový, chápeš mě? A to je teda svůj já padá do toho, víš? A půjdeme do číslovy 15, verš 33, ano. Zas je to spojený v tom, ano. Bázeň před Hospodinem je kázní moudrosti, před slávou je pokora. Vidíte ty slova? Neustále se opakují. Víš, bázeň Hospodiny, pokora a moudrost. Mně to připomíná, mě to navádí na jednu věc, když Ježíš říkal v tom Matouši v té 7. kapitole, proste a bude vám dáno, hledejte a naleznete, tlučte a bude vám otevřeno. Ano. To je vlastně to stupňování. Takže pokora, bázeň a moudrost. Tak. A to je přesně tak se o tom pořád bavíme. To je takový vlastně, jedno bez druhé nemůže fungovat. Tak prostě, než to zkrátím. Je, ano. Ano, ano, ano. Je, jako, víš, přesně tak, jako já věřím tomu, víš, jak to trošku jinak. Já to mám něco napsáno v tom, ale pojďme do toho až potom za chvilku. Ale chci jít trošku dál, protože já to mám napsáno, co jsem chtěl vlastně říct, protože říkáš dobrou věc. Pojďme do čísloví 18, verš 12. Před zkázou se srdce člověka povýší, před slávou je pokora. Tak. To znamená, pokor je strašně důležitá věc dneska. Víš co, já ti řeknu jedna věc. Já víš, jak to znám, já byl s Timothy se mnou každý den. Teďka půl hodinu, včera my jsme vzali hodinu spolu, vzali jsme věci z písma a četl jsme slovo každý den. A tam byl nádherný verš, je o baví se o tiše. Když člověk je tichý, tam ho najdu sílu. To znamená, nemoc mluvíš. Víš, jak kolikrát my mluvíme a zkazíme to? Amen. A čím víc my ještě rozštilujeme, nebo zvýšíme náš hlas, náš tón, a mluvíme, skrze, já mám pravdu, a chci mi ukázat někomu něco, to je špatné. Víš, tam není pokora. A většinou ty problémy vznikal dneska kvůli našeho píka, našeho řeč. Víš, jak je to napsáno, Ježíš říkal v Matouš 12:34, říkal hojnost srdce. Hojnost srdce ústa mluví. Ústa mluví. To znamená, ten moudrý ví, co má žít a co nemá žít. Ale ten blázen to říká cokoliv má na srdce. A začí to. Píka. Víš? Je, jak se ten slovo říká, on chce, najde to slovo, nepíšný, a chce furt dokázat něco, furt je, jak se řekne to česky, člověk se jenom furt tak, a já mám co a to, víš, že on je takovou, sebestředný, víš co, pojďme do číslovy 27.1, to je ten verš v tom. 27.1. Ano. Nechlub se zítřejším dnem, neboť nevíš, co den přinese. Tak, ano. Tento se furt chlubit. Furt chlubí. Mám to a to a to. Víš? A radši být tiší a pokorní.
víš, a míň žít, než furt chlubit, a potom není čest, protože tam říká, tam jenom jsme četli, tak potřebuje, aby byl stát trošku čestný. Před Bohem a před lidem, víš? Máš ti co dodat do toho? Mám. První Petr, protože všechno souvisí se vším. První Petr, 5. kapitola, verš 6. Pokořte se tedy pod mocnou Boží rukou, ale spovíše příhodný čas. Ano. Ano. To není o té píše, to není o tom, že ten člověk, ale že se chlubí. Ale pět, od verš 5 dokonce ten poslední část. 5-7? Jo, 5-5? 5-5. Stejně se vy mladší podříďte starším a všichni se oblečte v pokoru, jeden vůči druhému, neboť Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Mm-hmm. Ale to je přesně, a zase jsme zpátky u toho, co jsme byli. Jo, bavíme se o pokoře, o bázni, o moudrost. Právě, přesně tak. Ale já nevím, co máš připravený tak ty, ale já, mě to zavádí trošku někam jinam. Mm-hmm. Jo. Mě to zavádí do nového zákona, do evangelie. Mm-hmm. Víš co? Protože ať se nedostaneme úplně někam jinam, ale ono to všechno souvisí se vším. Ono to všechno souvisí s tou pokorou. Ano. Já jsem chtěl říct toto, jestli teda můžu jeden verš. Je to Matouš 7. kapitola, verš 7. kapitola, Matouš 7. Verš 7. kapitola 24 až 27. 24, 27. Každý, kdo slyší tato má slova a činí je, tak. Činí je, bude podoben muži prozíravému, který postavil dům na skále. Ano. Nechci to číst dál, to si každý může přečíst doma. Mhm. Ale já jsem chtěl říct, proč mě tento verš přišel, protože tak jak když si vezmeš, že ten náš život se musí stavět ten náš dům, chrám Boží, se musí stavět na určitých základech. Má určitou ano. Posloupnost. Ano. Já nemohu stavět zdi, pokud nemám položený základ. Mm-hmm. A ten základ je co? Základ je pokora. Ano. Bázeň, moudrost. Víš co, teď tu bavíme od bázeň. Tak. Víš, k hospodině, chci dostat zrovna do toho. Toto co my jsme to četli, ten číslový 9. kapitolu od verš 10 a 11, bázeň hospodině počátku moudrost. Víš, já věřím tomu jedna věc. My potřebujeme vědět, co to znamená úcta k hospodinu, bázeň hospodina. A jediná verš je v tom je číslový 8.31. Pojďme toho tam, protože to je strašně důležitá věc, aby lidi rozumí, co to znamená. 8.31? Číslový, ano. Tam je, radovala jsem se z celé jeho země, mé potěšení bylo s lidskými syny. Ne, počkej, je to... Moudrost volala na nároží a tak dále. Jo, ale nevím, co teď chtěl říct. Ne, pardon, je to, já jsem to dělal omyl, je to 8.13. Tak, já to mám tady, tak. Ano. Bázeň před hospodinem znamená nenávidět zlo, povýšenost, píchu, zlou cestu, obojaká ústa, to nenávidím, říká Bůh. Když jsi byl mladý kluk... A jsem hodil do školy, jsem začal hodit do školky, nebo takto u nás ve 4 roku a jsem byl vychovaný od francouzského řádu, víc od katolikům a my jsme se ho naučili, je takové Bůh je hněvivé. Víš, jak byly starý zákony. A my používáme tu slovo angličtinu fear of the Lord, to znamená jako strach z hospodina, víš, který ten výraz je používaný na každého slovo. Ale podle starého angličtiny je bázeň, když si to bereš toho tak. A my jsme se naučili, Pán Bůh je, budeš nás potrestat, pokud jsi na to, byl na tom zlý. Víš? A poslat ti blesk na tvůj domu, víš, para z kola, víš, takovou věc. A mně se zdá, že to není ten Bůh, který my sloužíme. My sloužíme, Bůh je láska. Amen. Že? Bůh je milostný. Bůh je milostný, tak je neustále, když mi padám do nějaké, že jeho milost je neustále tam je. Amen. Víš? A co on vlastně chce, je zpátky, co jsi mi četil, nenávidí píku. My máme arrogance.
nebo takový by člověk je takový arrogantní, že? A nebo zlo jak vám máte vy? Zlo vychovány, nebo zlo? Nenávidět zlo, povýšenost, píchu, zlou cestu. Zlou cestu. A obojaká ústa. Tak. Čtyři věcek. A pokud člověk se vidí, co to vlastně znamená, bázeň, hospodině, to jsou ty tyto čtyři věci, o čem je pochopit. Protože pokud nebudeme pochopit tyto věcek, to jsou věci, které Bůh nenávidí. To je jaký číslo 6. kapitole, ty z 7. žíku, víš? Co Bůh nenávidí? Amen. To je přesně to samé tady má. My potřebujeme vědět, co jim líbí a co jim nelíbí. Jinak jsme na zlé cestu. Víš? Máš ty co s tom? No, já to právě tady mám trošku, to vnímám, tak jak to říkáš ty, ale já když jsem nad tím přemýšlel, tak mně přišla jedna věc a já bych to chtěl přečíst. Je to, proč se bavíme o tom strachu? Protože ve starém zákoně byl strach. Mm-hmm. Strach z Boha. Ano. A já tady mám Exodus 20. kapitola, verš 18 až verš 20. Mhm. On říká toto. Všechen lid sledoval hřmění a blýskání, zvuk beraního rohu a holu zahalenou kouřem. Když to lid sledoval, roztřásli se a zůstali stát opodál. Řekli Mojžíšovi, mluv s námi ty a budeme naslouchat. Ať s námi nemluví Bůh, abychom nezemřeli. Tak. A Mojžíš lidu odpověděl, nebojte se, protože Bůh přišel, aby vás vyzkoušel a aby na vás byla bázeň před ním, abyste nehřešili. Tak. To je ono. To je to, že izraelský lid nechce se teď vracet ke starému zákonu. A já jenom chtěl říct, že prostě srovnat, tak jak ty jsi to řekl, je bázeň starého zákona a bázeň nového zákona. Mm-hmm. V tom starém zákoně strach. Bůh promluví a když to neuděláš, budeš. A když to nebude, dostaneš. Jo? A všechno bylo, tam to bylo tak, že Bůh opravdu byl ten, kterého se báli. Kdežto tady Ježíš položil za každého toho svého, když to vezmu, spaseného, nebo za každého hříšníka položí svůj život. Ano. A tak, jak jsi to říkal ty, my jsme pod milostí, my nejsme pod zákon, to byl starý zákon. A jestliže je pod zákonem, tak Bůh je láska. Tak. Mhm. Ale když to víš, tak co? Bojíš se Boha, proč se bojíš? Ve starém zákoně je to jasný, ale v novém zákoně proč? Teď Bůh dává milost. Bůh řekl, že tě miluje. Bůh řekl, že když budeš chodit po jeho cestách a když budeš plnit a budeš mít před ním bázeň, když prostě řekneš, Bože, tady jsem. No, a víš co, já četl jsi to, teď ve starý zákon, já čtu něco z nový zákoně, něco podobné. Půjdeme do 1. Petra, 3. kapitola od verš 10 až 12. 3. kapitola, verš 10 až 12. Víš co, je to řeknu, tento verš, jako můj kluci zná velmi dobře, když se hádali, nebo byli se mezi sebou, když byl mladší, já jsem říkal, to máš napsat na nějaký sešit 100krát. S rukou. Víš? A měl sešit a napsal to toho 100krát. Víš? A potom byl 90krát nebo 40krát, říkal, dobře, stačí. Znali z pamětu. Tak četí to. Takže 1. Petr 3... 10. No a to najdeš v Žalm 34, to stejný. Neboť kdo chce milovat život a vidět dobré dny, ať zdržuje jazyk od zlého arty, od lstivých slov. Mhm, dá. Ať se odvrátí od zlého a činí dobré, ať hledá pokoj a usiluje o něj. Dá. Neboť pánovi oči jsou obráceny na spravedlivé a jeho uši k jeho prosbě, ale pánova tvář proti těm, kdo činí zlo. Jo. Všiml si, jako ve starý zákon a nový zákon jsou nějaké podmínky? Amen. Udělej to, získáš toto. Amen. Poženání. Nedělej toto, prokletí. Víš, to je ten Deuteronomy 28, že? A tam. A my toho už to vidím, to je přesně ono, jak je dneska. Já vím, že tomu Bůh je trpělivý a milosrdný a tak, ale pokud člověk se neobrátí, Bůh píše a nechce úcta hospodina, to všechno dostane. Já teď řeknu nějaké věc. Tento víkend jsem díval se nějaký dokumentář ohledně sever proti jihu v Americe.
1862, 3, když Abraham Lincoln byl prezident a vůli byl ten emancipace, vůli ty černoky, chtěli by vysvobodili. A tam byl ten jižní straně, šli proti ten, tam byl Confederate a byl proti ten severní straně, byl ten Union. A tam byl nějaký generál Grant a potom on stal nějaký prezident, on měl dva termíny čas tam jako prezident. Víš, co to byl zvláštní? Oni vůli píchu, říká, máme pravdu, my začali válku. 600 tisíc lidí umřeli z toho válku. 600 tisíc, já jsem ani nechtěl věřit to tam. Ale co to bylo zvláštní, je, oni porušili Boží zákon. Protože ten celý pravidla, jestli můžu říct, nebo zákon, nebo já nevím, jak to vlastně to říct v češtině, ale jako v podstatě stáli všecko na Biblii. George Washington a ostatní zakládali všecko na Božího písma. Pokud to porušíš Božího písma, to máš ten výsledek z toho. Já ti na to odpovím veršem, můžu? Ano. Je to Deuteronomium, 5. kapitola, verš 29. Mm-hmm. Kéž by se stalo, on říká, kéž by se stalo, že by měli taková srdce, báli by se mě a po všechny dny zachovávali všechny mé příkazy, mm-hmm. aby se navěky vedlo jim dobře i jejich synům. Ano. A to je jinými slovy, budete-li zachovávat má přikázání, ano. Budete se mít dobře. Nebudete-li zachovávat přikázání, povede se vám špatně. Tak. Je to tak. Dobře, já ti dávám odpověď z toho nového zákona. Půjď mi do Římanů 12. kapitola o 9. verš. Láska ať je bez přetvářky. Ošklivte si zlo a lněte k dobrému. Ano, až do 13. Vroucně se navzájem milujte bratrskou láskou. V prokazování úcty předcházejte jeden druhého. V horlivosti neochabujte. Buďte vroucího ducha. Služte pánu. V naději se radujte. V soužení buďte trpěliví. V modlitbě vytrvalí. Sdílejte se svatými v jejich potřebách. Usilujte o pohostinnost. Dobrořečte těm, kteří vás pronásledují, dobrořečte a nezlořečte. Ano, tak. Základu, lásku. Víš, my nemůžeme zapomínout, bo je láska. Víš, na hrobu mého babičko a dědo jsou v Malelovice, požmené tam, říká, je napsáno, Bůh je láska, kde je Bůh, tam je láska. Amen. Víš? A já se uvědomím jedna věc. Chceš Boha do vašeho života, do vašeho srdce? Budete mít Boží lásce. A my se snažíme zešit naše malý, marný život dneska sám ze sebe, víš, ze své sílu. Nejde to. Mě to jedno, kolik máš peněz, jaký máš známý a známosti a tak. To je absolutně jedno. Máme spolehat jen 100% na Boha. Bože, tebe věřím. Všechno, co máš napsáno tady, tento písmo, je to pro mě, je to ano a amen. Amen. Je to slib a je to přikázání. A mám jám dodržovat. Víš? A toto dávám úctu Hospodin. Pane, věřím tě. To je ten slovo, kdy je, říká, cesta k člověku vede k smrti, ale pán vede jí své kroky. Myslím, je to přísloví 15. Tam, počkej. Z toho najdu tento verš. Člověk uvažuje v srdci a jeho cesty, ne, jeho kroky řídí Bůh. Jo, toto, ano, ale... Někdy se člověku zdá cesta přímá a nakonec přivede ke smrti. Tak, to je ono. To je přísloví 16, 16. 25. verš. Tak, výborný. Ano, to je ono, přesně tak, přesně jak říkáš. Haleluja, sláva Pánu. Pořád je to o tom, tak jak si teď vzájemně sloužíme, jak sloužíme i vám. Všechno je to o tom, že
I ten Mojžíš tam říkal těm lidem, nebojte se, nebojte se, Bůh přišel vás vyzkoušet a on chce vědět, kde je vaše srdce. Mm-hmm. Je. Čím je naplněno vaše srdce? Ano, ano. A ty jsi to odpověděl na to, že vlastně tou láskou, že jo? Protože Bůh je láska. Jo. Opravdu je vaše srdce, proto on říká jednu věc, zkoumejte své srdce. Mm-hmm. Hledejte moje srdce, dokud je čas. Já věřím tomu, Ježíš říká to správně. Budeš sloužit jedno, budeš návidět jedno a milovat druhý. Nemůžeš sloužit dvěma pánům, nemůžeš sloužit. Víš? A člověk potřebuje rozhodovat, koho nebo kdo chce sloužit. A já věřím tomu, my jako křesťanům dneska mám zakotvit Boží písmo každý den a říkat, pane, já te vidím, ty mě miluješ. A pojďme do přísloví 8.35 až 36. A to te dává odpověď. Přísloví 8.35. Teď zrovna otvíral, jsem to viděl tento verš a je to úžasné. O tom, čem bavím. 35.36. Tak. Vždyť kdo mě nachází, to je ta moudrost, nachází život, dosáhne zalíbení u Hospodina. Ale kdo proti mě hřeší, činí násilí své duši, všichni, kdo mě nenávidí, milují smrt. Vyber si dneska, komu? Dobrý nebo zlo. Vyber si, komu chcete sloužit. Ano, ano, přesně tak. Víš, co pán chce od nás? Co myslíš, pán chce od nás? On chce naše srdce. Ten moment, kdy my jsme obrátili Pánu Ježíši jako křesťany, co my jsme vlastně žili? My jsme položili svůj já na oltářu. Není to bylo amen, tak? Amen. Říkal, Bože, všechno, co mám, všechno si sem ti dávám, položit na oltář a říkal, Bože, stvoř mi nový srdce. Amen. Aby já bude staré věci pomluvit, všechno přijde nový. A my musíme udělat, my máme zůstávat toho tak. Nejenom náhle jedenkrát my jsme byli jenom obrácený a potom nemůžeme nic dělat v tom. To je to, jak ty jsi připomněl jednu věc, protože to volal David přece. David byl muž Božího srdce. No, ne? Je to tak. A on říká v tom žalmu 50. proto to má tady, stvoř mi Boží čisté srdce, obnov mé vnitru pevného ducha. Ano. Ale mně tam přišel ještě verš 20, v tom 55. žalmu říká, Bůh, který trůní odedávna, slyší a odpoví jim, těm, kteří se nechtějí změnit a Boha se nebojí, těm se postaví. Pyšným se protiví, že? Ano. Ale pokorným dává milost. Přesně tak. Víš, a to je zvláštní, jako to jsem říkal, najdíš ten to už četli, myslím, přísloví 21, nebo je 21, 21. Víš, je to 21, 21. Moment, pojďme zpátky do toho. Kdo se žene za spravedlností? Ne, počkej. Jo, ano, ano. 21.21? Ano, ano. Kdo se žene za spravedlností a milosrdenstvím, nalezne život, spravedlnost a slávu. Ano, ale myslel jsem na jiné verše, ale víš, co to je důležitá věc? Jak to vidíme, jak jsem říkal předtím, ty tři věci. Bázeň Hospodina, pokora, moudrost. Všechno je spojené dohromady. Nemůžeš mít bázeň Hospodina, pokud nemáš pokora. Víš? A to jsou strašně důležité věci, aby jsme všechno zjistili dřív, nebo v podstatě, aby jsme soustředili na Pána, říká, Bože, jak si položit svůj já. Víš? No, to je, říká Bůh, když to říkal Ježíš. Kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě, ne? Ano, je to tak. Pokoř se a následuj mě. Mm-hmm. Je. A mně tam přišlo tak, jak ty jsi to říkal, přísloví 16.6 říká toto, že milosrdenstvím a věrností bude usmířena vina, od zla se člověk odvrací bázní před Hospodinem. Mm-hmm. Jo. My jsme to i vzpomínali před chvílkou. Víš, na příští programy chceme ukázat lidi, jak může získat. Víš, toho. A já jsem to našel něco v mém osobním životě a skrze Boží písmo, jak můžeme získat tyto věci. Jediným způsobem.
Já jsem našel písma, našel jsem jenom jedným způsobem, který může zkusit zjistit. My můžeme ukončit, možná už prošel nám čas. A zůstate nám dál, protože já věřím toho na ten další program, budeme vám ukázat, jak můžete mít takové úctěko hospodiny, jak můžeme mít takové pokory, tak můžeme získat takové moudrost, boží moudrost k vašim životě, aby vám pomohat jít dál a sloužit Pána a sloužit vaši rodinu abyste byli opravdoví křesťan. Děkuji za vaši pozornost a Bůh vám hodí moc ženy. Buďte požehnaní. Na shledanou. Na shledanou.